Kapřík, to není setter. To kapr. Asi vede do jedno. Příště to vezmi spíš. Máš ho? Tak pojďte na podložku s ním. A teď úplně bez pomoci. No. Na podložku. Jakube, tak to nesmíš. Musíš vyháknout tu tyčku s tama. Motat to do ruličky. Motat ho do ruličky. Tak. Ještě to motej. Co nejvíc. Obě tyčky zaraz. No a tak to namotej. Tak. Ještě to namotej, když takhle jednu ruku podeber ze spodu. Tak a hned tady igelí, pojď tady na ten igelí s ním. Tak, rozmotat. Nech ho v té síťce a změřejte ho. Ale vytáhni to. To nic, to je nadvazec. Vytáhni mu z pusítu na háček. To je pěkně zaseklý. Jo, on to tam má jenom tak dovnitř. Možná tady otevřeme. Počkej. Dobré. Tak vymotej to s tama, z té síťky. Budeme chodit na ryby člověče sami. Metr. Změřte si ho. 60, 70. Nemá. 68, ne 69, tady. Počkej, 70. 71. 70, No. 71. Tak. Počkej, nemokřej si. Fotíš nás? Jo, vyfoť.